Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, Havlovi praštění pohrobci. Rozhodl jsem se, a to po velkém vnitřním boji, oznámit svou kandidaturu na prezidenta České republiky. Možná to někteří soukmenovci budou vnímat jako zradu, ale vy mi jistě rozumíte, pane prezidente. Myslím také na vás. Nemůžeme po vás chtít, abyste se dál obětoval. Už jste pro naši zemi udělal dost, možná až moc. Jako prezident jste nás zachránil před hordami islámu, které těsně před našimi hranicemi couvly, když uviděli váš billboard. Do úřadu jste vnesl lidovost i svěží východní větry. Nesmíme zapomínat i na léta předtím. Na vaše premiérské období, kdy jste obohatil naši demokracii o opoziční smlouvu. A na léta v prognostickém ústavu, kde jste pracoval jako socialistické orákulum. Ramenům, která stěžkla prací pro národ, musíme odlehčit. Když jsem se rozhlédl po naší zemi, kdo by vás mohl nahradit? Kdo by pro naši zem byl ten nejlepší? Nakonec jsem se rozhodl, že se budu muset obětovat sám. Nejsem ani alkoholik, ani narkoman, ani gambler, ba dokonce ani ekonom. Umím bezvadně předstírat zájem. Měli byste mě vidět na pedagogické poradě. Dokonce zvládám kývat na souhlas a pravidelně předstírat zamyšlení. Po 20 letech ve školství dokonale rozumím ženám. Nedostatek politických zkušeností bohatě vynahradí má zkušenost třídního učitele. Zkuste ukočírovat 8A a uvidíte, co je skutečná diplomacie. Jsem velice flexibilní. Tuhle jsem suploval fyziku a vsadil bych se, že žáci vůbec netušili, že nevím, o čem mluvím. Nemám žádný majetek. Ani mě z toho nikdo nepodezřívá. Milí spoluobčané, zvolte mě svým prezidentem a mohu vám slíbit, že nás spolu čekají zajímavé časy.